Pojďme si ukázat, jak pracovat s takzvaným souhrnem. My jsme si v předchozí videu ukázali filtry, to znamená zde filtry zapneme, můžeme například vyfiltrovat určité produkty, třeba jenom čokoládu, a potom filtr zase můžeme vypnout. No ale teď jde o to, že bychom chtěli postoupit trošku dál a chtěli bychom skutečně vědět, za kolik se prodaly všechny čokolády. To znamená, nechceme si vyfiltrovat jenom čokolády, ale chceme vidět, za kolik se prodaly všechny čokolády, všechny sušenky, všechny rolády, všechny věnečky, veškeré kakao. Jak na to? Máme tady určitý postup, který tam musíme dodržet. První věc je, že klikněte do daného sloupečku, podle kterého budete chtít tabulku seřadit. Co vlastně budeme dělat? Nám jde o to, aby jsme si seřadili a dali k sobě všechny čokolády a potom, abychom nasčítali všechny prodeje u všech čokolád. A to samé u rolád, u kaká a tak dále. Pojďme na to. Možná to zní jako složitě, ale uvidíte, že je to jednoduchá myšlenka. Klikneme tedy na nebo do sloupečku produkt, dáme data a necháme si sloupeček seřadit. Tak, teď máme všechny čokolády u sebe. Kaka u sebe, rolády, sušenky, věnečky. A nyní naším cílem je, abychom sečetli všechny čokolády z hlediska prodejů, to znamená toto. Vy byste nyní mohli jít a třeba sem do toho posledního sloupečku nebo do dalšího sloupečku si dát suma, jak už jsme si ukazovali, a řeknete, sečti mi všechny tyhle ty hodnoty. A dojdete do té číslo 9760. To všechno byste udělali i pro kaká, tady byste sečetli tyhle ty tři hodnoty, pro rolády sečetli byste tyto hodnoty a tak dále a tak dále. Ale existuje mnohem jednodušší způsob. Ten jednodušší způsob je v tom, že půjdete do data a tady dáte úplně vzadu souhrn. Kliknete. A nyní se vás to ptá. U každé změny ve sloupci. Takže nám jde o produkt. To znamená, že my chceme vždycky sčítat stejnou skupinu. To znamená čokolády, potom se to změní na kakao, potom se to změní na rolády a tak dále. Takže u každé změny ve sloupci produkt chceme provést součet a ten součet chceme podle sloupečku prodeje, že ten už tady máme zaškrtlý. A dáme OK. A vidíte, co se stalo. Stalo se to, já ještě ten sloupec trošku roztáhnu, že tady máme všechny čokolády a přidal se nám sem řádek čokolády celkem a je to za 9760 korun. Kaká vidíme za 3720, rolády 7840 a tak dále. A když jdeme dolů, tak tady máme poslední věnečky, to jsou tyto, a taky máme zde celkový součet. Celkový součet znamená, že nám to sečetlo toto, toto, všechny rolády, všechny kaká, čokolády celkem a tak dále. To znamená ten celkový součet za celou tu tabulku. Ještě si všimněte, že tady vlevo nám přibyly taková tři tlačítka nebo tři čísla, 1, 2, 3. A tyhle ty čísla, když se takhle klikáte, tak když si vlastně necháte jenom jedničku, tak máte jenom celkový součet. Když přidáte dvojku, tak máte ještě ty dílčí součty, čokolády, kakao a tak dále. A když trojku, tak máte úplně všechny data, včetně i jednotlivých položek za jednotlivé prodejce. Takže takhle si můžete jenom velice jednoduše říct, co vlastně chcete zobrazit. Takže to bylo použití souhrnu. Takže je to tedy tato možnost souhrn. Nesmíme na ní tedy zapomínat, protože vy byste to sice mohli udělat pomocí funkci suma, ale to je velice náročné a zdlouhavé. No a potom dáme tedy souhrn, odebrat vše a vidíte, že všechno se nám vrátí do původního stavu.